A to v Čechách, jak to funguje s tou podporou takhle sportovců nebo těch týmů? Já totiž, my jsme se o tom bavili trochu předtím, než jsme začali, protože ty bydlíš tady taky na Praze 6, že jo? A chodíš tam trénovat na Julisku do Dukly a tam asi trénuje hodně lidí. Já jsem si všiml, že hodně třeba těch, co to je, atletika, tak hodně, že jsou jako, že je V člověk vidí v uniformě. uniformách, takže oni jsou nějakým způsobem podporovaný asi armádou. Ta Dukla je opravdu důležitý faktor u nás třeba v tom tréninku a v tom týmu, protože Dukla funguje přímo jako, je to ASC, ASC Dukla, jako vlastně středisko sportovců pod ministerstvem obrany, tak funguje už 60 let a vlastně díky nim máš i to zázemí, který je super, že člověk má jít kam do posilovny, nemusí řešit, jestli tam jsou lidi, protože tam lidi prostě nesmějí normálně. A tyhle ty prostředky máme na tu letní přípravu a zároveň já jsem vlastně jako zaměstnanec ministerstva obrany, já jsem teda v civilu, ono se to přímo to mohla, kdybych šla na 3měsíční přijímač, tak do Vyškova, tak bych mohla být i v uniformě. A je v tom nějaký rozdíl potom? Třeba jako platové nebo Myslím si, takhle? že platově je vlastně minimální, jenom je tam vlastně, oni ti teda taky musí dovolit, protože až po určitých výsledcích ty můžeš jít na ten přijímač, že to není jako, že když už tě vezmou, většinou člověk začíná třeba na čtvrt úvazek, pak má půl úvazku, já mám třeba už celý samozřejmě a těma výsledkama se vlastně jako zvyšuje to jeho ocenění v té Dukle. Ale to je to asi jenom takový základ, že jo? Nějaký je Jo, to jako je prostě. to měsíční plat, samozřejmě je to skvělý na fungování, ale Dukla nám teda i platí tréninkový kempy, takže jako je to super, že tohle třeba pokryjou třeba na ten podzim, ale je to pro 5 lidí z týmu, nebo pro 6, 7 a nás jede třeba 20 i s těma juniorama. Takže musíš se dostat na určitou úroveň, aby tě vzali do Dukly. A tam samozřejmě je to hodně těžký i v různýma tabulkama, tam je to prostě, je to státní organizace. Takže to je jako ten základ, který ti pomůže obzvlášť na začátku, když se tam člověk dostane, je podporovaný, ale nemá ještě sponzory. No a pak máš i nějakou podporu ze svazu, jako která ti platí taky náklady na tu sezónu. Ale je to vlastně spíš, si myslím, v tom mém rozpočtu jako minimální částka. No a pak mám svoje sponzory, který samozřejmě v rámci toho mi přispí, jako to, co mi dávají, tak je to na fungování toho sportu a třeba i na nějakou nadstavbu, že si člověk může dovolit jít na měsíc na Zéland, což by normálně si nemohl dovolit a jenom ta letenka na Zéland stojí 30 tisíc, když je to dobrá cena nebo normální taková. No ale díky tomu se i člověk živí samozřejmě tou reklamou, je to jako důležitá součást, což dřív si myslím do revoluce to neexistovalo skoro a teď to samozřejmě funguje jako skvěle, takže já mám manažery, který mají jako vědějí o mém portfoliu sponzorů, když nějaký skončí, tak se snaží ho nahradit nějakým jiným. Ale vlastně obecně moje spolupráce se sponzorama je spíš zakládáme ji na dlouhodobý spolupráci, protože pro toho sportovce je to fakt důležitý a to, že když se zraní, takže ti řeknou sorry, jsi zraněný, to vlastně nikdo z mých sponzorů skoro neudělal, si myslím. Myslím si, že fakt ne. Takže je to dlouhodobá spolupráce, ať už třeba s Toyotou nebo s Red Bullem, to jsou vlastně vybudovaný vztahy, jako to trvá, já mám Red Bull od 18 let, podle mě, takže už jako 8 let, což je vlastně hrozně unikátní a je to vlastně hrozně příjemný pro toho sportovce, jako pro tu jeho hlavu, že ví, že ten sponzor tady bude ještě další 3 roky a on se nemusí prostě strachovat, že nemusí řešit jako existenciální nějaký problémy z měsíce na měsíc, no.